Energie, já jsem kolik už využít dalšího, takže Skywars na severu hej, protože ne, tohle není Skywars, tohle je Crazy Wolves a jsem tady společně s Novisem. Star! A hrajeme teda Crazy Wolves, tým Crazy Wolves, myslím, že to je, jakže to je. Co je? Jo, Crazy Mod, to je Crazy Mod, já jsem zapomněl, jak se ten mod jmenuje. Jo. Takže hrajem Crazy Mod a já tady natěším Goldy, on natěším spíš Emeraldy. A pak si to potom hodí všichni mě, protože já mám takový perk, že si můžu, že můžu to nakupovat trošku větší slevu, takže bych to nakoupil. Nebo jakože tady je takový prodavač, že si tady ze začátku těší suroviny a potom si nakoupím nějaký věci a potom se odvolí jedna stěna, což je zelená stěna a to jakoby pustí čtyři hráče, že čtyři týmy jdou do sebe. A potom, až se to zabije, tak se zase pustí druhá stěna a prostě se všichni pozabije. Jsou to další vychytávky, jakože když zabijete hráče, tak dostanete jakoby jeho hlavu a za to si můžete koupit nějaký speciální lucky block, s kterým jsou docela dost OP věci. A tady teď třeba dostávám mind lucky block, který mi nedává zase tak dobrý věci, ale můžu obsahovat třeba dobrý suroviny, jako je gold nebo takhle. Za který se potom kupuju další dobrý věci. Tak můžeš tam z toho dostat lukce, čo je docela dobrý. No, třeba luk je hodně dobrý, nebo třeba kruč. Ale už to, už to máme skoro vytěžený a ještě máme 3 minuty, což je docela dostatek. Ono to většina týmu stejně nevytěží, ale tak to je jejich věc. No. A jak bychom to udělali, abych ze začátku se jakože koupil na nějaký tým a jakože tady jsou takový sklad, přesně si můžeme koupit na ty vedlejší týmy, jak by to, ale našel bych nějaký noob, jak bych hned zabil, abychom získali jejich hlavy a nějaký armor a weapon mystery box, který bych si tak koupil. Ok, můžem. Hele, už to máme vytěžený všechno. A tady ještě těžíš nějaký redstone, ty lucky bloky. Vždycky. Kolik máš těch lucky bloků? 8 dokonce. A 5. To je docela dobrý a ještě tady vyberu čestky, tady jsou čestky takhle různě daný pod vodou. Tím jsem vybíral, myslím, jestli jdeš dolů. Ne, to ještě jsou tady nějaký další. Ty jsou dvě, dokonce. A je tady gold, jsem to viděl, že tady je gold. A ještě tady jsou někde v tým. Yes, look. Jo, to je super, docela look. A goldy. Tady vím, že jsou dvě ty, jo, tady ještě druhá. Že jsou dvě čestky pod ledem. Hele, tak já už nakupuju, hoď mi goldy. A všechno. To je 32 emeraldů. To je fakt hodně. Tak zase nakup tanky ty meče. Stačí jenom normální, že jo? Tak vypočítat raz, dva. Jo, jsem to udělat i nakladat, to už je takhle, to je jedno, takhle to stačí. Goldy, teda jabka. Rým, protection jedna mám jenom jednou. Pítky dvoje a mám dalších 13, tak zkusím tady to ještě další dvě jabka. Nějaký zpítky navíc teda a... Minuta, ale dělej. Ještě jedný, jako jsem to zkusím. Když tak si vem tady ty instant, že kdybys měl HP, tak si normálně hoď na sebe. Jsem měl fakt hodně goldů. Meč. Jo, přijde, ještě jsem ti zapomněl hodit tohleto meče. A jinak už to všechno myslím máš, ne? Jo. Ještě těch 8 lucky blocků si neotevřel, sakra, nestíhám. Další miliardy věcí. Máš enchantý oblečko? Vůbec nemám, nestíhám. Ještě mám 30 sekund, to snad stihnu, musím nebo nějaký protečný. Mám knapek jedničko, nějaký Bane of Anthropods, nebo co? Jo, protection dobrý. Full protection, kámo. Nice. Já jsem asi jednou jenom. Jo, ty já mám ještě 6 emeraldů, to už nevím, co za to koupit. Sharpness 1, knockback 1 zas. Já jsem si na těch udělal sharpness 2, no to je už je asi jedno. Nebo ještě to stihnu, prostě stihnu snad. Jo, a ještě tak líno. A já mám to dobrý. Hele, tak... Jdem na střed pro ten lucky. Hele, tam není moc dobrý věc, abych šel pak zabít radši ty hráče. Já bych tam šel. Tak to otevři a já to když se budu hlídat. Hele, tak oni do sebe jdou tam ty dva týmy, tak bych to klidně napnul. No tak jako můžem za chvíli. Je v tom nějaký. Jdem tam? Tak už by tam klidně šel. Tam mám nějaký dobrý luk asi. Já tam jdu. Paru jedna, punch dva. Ok, jdu ti pomoct.
Sakra blbá voda, nemám rád vodu. Tej, vlk, si jo. Myslím, že tu je. Ne, já jsem tu nechodil, ten je ještě jiný pán. Kde jsi až? Já teď nevidím. Kde jsi? Jo, tady jsi, dobrý. Mám punch dvojku. Punch dvojka, jo, tady je dobrá. Tam se dva hitujou, hitujou. Jeden stýpnul. Jo, to za tebou. A má hezký legy, a jo, ten je dole, ten je dole. Yes. Vezmi ti všechny věci, máš kalhoty, asi tam dobrý. Mám hlavu. Kámo, šarpne z trojku měl. Šarpne z trojku, ale jsem další, ale jsem další. Co jsem pobytá armor asi pod sebe. Jsi, kde jsi? Bože. Sakra, sakra, kde jsem další typek? Jdu jsem dva, ty jo. Jdem teď, kde jsem dát. Počkej, počkej. Já docela hitu. Dobrý, dobrý. Já jsem měl pro. Sakra, jsem hlavně jednoho nehitnul. Hej, počkej, mám tam za tebou další, tak já nevím. Jsou tři, ale tak jakože jsou to nubové. Jsou tam všechny. Ježíš, jako dubu ještě tady tam bude utíkat. Kam to je cross teaming, ne? Na nás nabíhají. Dobrý, yes, dobrý, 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 dobrý. Oni se stáhně, co máš malohat, tak. A tak jsou dole. Aby se udělat nějaký dobrý meč, mám fakt zase hodně všech věcí. Sakra, to jsem zrovna nechtěl, mám ještě málo času a dal bych si pozor, dobrý, dobrý. Tak já si vezmu weapon, nechci teď, armor. Armor. Hej, hlídej teďka. Jo, nic, to je moc není. Mám dva chestplaty, tak jestli chceš. Já chestplaty mám taky. A mám fakt hodně dobrý věc teď, lety bloku. Mám dva hodně dobrý chestplaty. Jakože, že bys měl jeden navíc, tak mi to nejde, jestli máš nějaký navíc. Jo. Je to sice ten, ale je fakt dobrý. Ironway. Jo, tak to si asi vezmu, díky. Tak nevím, jak funguje přesně ten protection, tady to, no, to je jedno. Hej, protože už jsme skoro poslední. Tak počkej. Jo. Koupil tak ten. Speedka tam zrovna nemusím. Na tom radu, protože já jsem si nekoupil, tady mám ještě zvýšení damage, že mi to zvýší damage o 5%. A já si udělám sharp na 40. Protože musím. Když budu mít punch 2, to... Punch 2 a power 2. Jen potřebuji víc hlavíček. Tak krásně, já nemám enchantovat vůbec, jsem si mohl, jsem už tam chtěl, tak s tím jsem zrovce. Ale už bych do něj už to tak udělám a fakt už bych se do něj šel, nevím, jestli někdo mít jako nice. Ten prostřední lucky block, z kterého můžu padat za fakt extrémně OP věci. Jdem. Jap, tak. Tamhle jsou, do těch bych šel, je tam aspoň jeden, tak vidíš, dobrý. Já mám ten speedovský, ten meč. A tak on, ten utíká, ten nechce fightit vůbec, nechce fightit. Je ten poslední. Není poslední, jestli tady jsou tři, takže tady ještě bude nějaký tým vyřešit. Hej, pojď na ten. Jo, pojď na střed, pojď na střed. To docela podělá, že jsem si nechal hitnout. Taká, co mě, jo, blindness. Co to bylo? Jaký je luk, náš nej luk. Bacha, kam opel luk, jak něco, já se ho nechám. Bacha, je tu někdo. Jo, to je ten týpek. Kam mě nejde hitovat, to há je. Už jedem, ne? Ten Southport má enderpearlou. Ach, to mám taky, no. Já dobu jsem mám power 5, tyjo. Tam mám 3 enderpearly. A tady jsou, tady už vidíme ten další tým. Tak si necháme, ať se pofajtě a zabije navzájem. Hej, deset, tady jsi, dobrý. Já potřebuji si udělat pořádek v tom. Jdem do něj, musím jasně dát už. Stačí hodit do toho vody, pojď. Do té vody. Kam já chcípám, a to jsou dobře jak svině, já bych teď utekl, jak to mě. Já když tak enderpearlu. Zrejme ty tam nebo jak. Tak v odpalku se pryč asi, no. Nebo nevím. Já teď fakt úplně chcípám a tady to chcípnem, to nemám šanci vyhrát tady to. Tak počkej, já mám. Já mám dobrý punch. Jestli máš dobrý punch, tak to používej, no.
Kamu dávám jim fakt hodně. Pojď ještě. Do háje, oni mě úplně od punk, od punkové úplně to pryč, no. Sakr, to je fakt sranda. Brutální fight, ale. Jo, pojď, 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 pojď. Je dole, ale já mám, mám strašně malo hápek. Tak se odpahuj. Sorry, už tam jdu. Ty jsi mi ho připinknul předtím úplně ke mně. Já vím, sorry. Jak jsi na tom? Jdu za ním, půjde. Já ho štuju. Poslední budej. Kam, tak to jsem vymyslel. Tam to jedno nějakým způsobem se sebe snídali. Já jsem si koupit za ty jabka, počkej. Já jim tam dílej. Kam se nás snídal, tyjo, to si mě vždycky nejvíc nestvalo. Tak ale musíš na mě počkat takyž. No tam je totiž v brodru, takže bych tam nastrkal. Tak už není. Jsem dal. Jdeš na něj? Ještě ne. Hej, kamene. Tak je z jedné strany a půjdu z druhé strany, víš co? Jdi tamhle. Abych ho skupil do té bariéra. No ty va, ty mě má dostal mě. Je tady. Čo tam jenom? Yes. Jo, je tam. Nemá šanci. Dobrý, GG. Yes. Kámo, tak to bylo hodně dobrý. Dobrý fight na konci. Jo, no. Co povedlo. Takže doufám, že se vám líbilo video. Doufám, že se vám to líbilo a dejte tady ty lajky, komentáře a jestli se vám líbí ta Crazy Wolf, tak když tak řekněte, jestli byste chtěli další videa, znovu jsem třeba taky. A ahoj. Ahoj.